Ujměte se slova. Ano, děkuji, paní místopředsedkyně. Vážená vládo, dámy a pánové, já jestli můžu poprosit pana ministra, protože já na ně budu mít dvě otázky, jinak to budu mít docela stručné. Jestli můžu. A než na ty otázky dojde, no tak vlastně já je můžu dát na začátku, když už mi věnujete tu pozornost, a pak budu pokračovat ve své řeči, tak já to otočím. Pohotově zareaguji na stav v Poslanecké sněmovně. Jsou dvě otázky. Za prvé, proč tu daň v tomto pozměňovacím návrhu se řeší i na rok 2024-2025, vzhledem k tomu průběhu, jak je to všechno narychlo, tak rozumím tomu, že to je na rok 2023. Určitě jsem nesouhlasil s tím, že by to bylo zpětně na rok 2022, to jsme říkali. Tam jsem tu přesmičku od Pirátů nepochopil, k tomu se ještě vrátím, ale proč je to na rok 2024-2025? Tam podle mě v momentě, kdy ta situace by se nezměnila, tak se k tomuhle tomu dá přece vrátit během příštího roku. Takže to je první dotaz. Druhý dotaz na pana ministra je, jaké je jeho stanovisko, nebo stanovisko ministra, nebo vlády, teďka nevím vlastně, koho se ptát, na ty pozměňovací návrhy Pirátů ohledně bank, na to snížení z těch 6 miliard na 2 nebo 3 miliardy, protože já jsem se k tomuto tématu střetl s kolegou Michálkem v Událostech komentářích. Takže to jsou dva dotazy, protože my to vlastně doteďka nevíme. No a teďka jenom pár slov, protože už jsem k tomu mluvil v tom druhém čtení. No, kolegyně, kolegové, já mám pocit, že tenhle ten pozměňovák přesně naplňuje charakter mého oblíbeného dvojího metru. Já bych skoro nazval, že tohleto je vlastně návrh dvojí metr, protože on to vlastně splňuje ve všech parametrech, to by člověk nevymyslel, a ono to tak opravdu je. Za prvé, že to souvisí se státním rozpočtem, tenhle návrh, zcela nepochybně, protože když my to tady schválíme, tak jsou příjmy, kterými se počítá ve státním rozpočtu. Tady ten dvojí metr vidím v tom, že když mnohem menší verzi to dělala předchozí vláda, tak jste to kritizovali, teďka to děláte. Druhý dvojí metr je v tom, že u takhle robustní věci by to měla být za mě vládní novela, nikoliv jenom pozměňovací návrh poslance. Dokonce ještě i beru to, byť jsem tady teprve druhé volební období, nejsem tady tak dlouho jako někteří kolegové, že i někdy poslanecký návrh jednoho poslance vlastně může kopírovat vládní návrh, je to rychlejší jako verze, ale pak se to projevuje tím, že je na tom vládní shoda, což tady očividně není. Tady se prostě ve druhém čtení načetli k pozměňovacímu návrhu Zbyňka Stanjury pozměňovací návrhy TOP 09 a Pirátů. To mi přišlo úplně absurdní, protože my jako opozice vůbec vlastně nevíme, vůči čemu se máme vymezovat, jaké je to stanovisko vlády. A to je za mě dvojí metr, protože si vzpomínám, jak jste nás tady za to kritizovali, když jsme v mnohem menší míře to dělali také. Třetí dvojí metr je za mě to, že vlastně tím, že se to vynechalo, tím, že to není vládní návrh, tak to vlastně tady přišlo až do toho druhého čtení. To znamená, že se vynechal celý ten postup, tudíž jako opozice neměla takovou možnost vstupovat do toho mechanismu svými návrhy, politickým nějakým statementem, pozměňovacími návrhy, protože vlastně k zákonu, který tady byl, a já neříkám, že to je přílepek obsahový, meritorní, to není, ale principiální, to znamená takhle velkou věc, jako šoupnout k zákonu, k novele, která shodou náhod je tady ve druhém čtení, byť je to daň z přidané hodnoty a řeší se tam i přímé daně, daň z příjmu tedy, tak za mě by ten postup takový být neměl a já, jak za sebe říkám opakovaně, u některých věcech používá opozice obstrukce, dělali jste to taky, u rozpočtu a u takovýchto věcí my můžeme razantně nesouhlasit, ale já jsem nezaznamenal od nás, že by někdo řekl, že by to nějakým způsobem obstruoval nebo zdržoval viz projednávání prvního čtení rozpočtu, viz projednávání novely státního rozpočtu na rok 2022 a tam všechny
ty věci, kdy já jsem říkal, kdy to asi skončí, to projednávání, tak jsme skončili dřív, než jsem vám já tady dole v jídelně vždycky říkal. To znamená, že tady za mě, nebudu to prodlužovat, pokud jde o ty věci týkající se těch obcí, to už jsme si řekli, to asi tady starostové potom sami obhájí ve svých obcích. Já si pamatuju, jak jsem od pana primátora Ryba dostal vynadáno za malé kompenzace v minulém volebním období, tak se ho na to na přerušeném zastupitelstvu příště zeptám, jak se na to dívá, a zejména na svého kolegu Jakuba Michálka, který to takhle vehementně hájí, byť mají teďka dosluhujícího primátora, ale k tomu se vracet nebudu, takže za mě znova poprosím o odpovědi na dvě otázky, slušně, korektně položené. Proč i na roky 2024-2025 a jak se staví ministr financí, to mi asi stačí, protože za mě v té chvíli předkladatel na ty pozměňovací návrhy Pirátů u těch bank. Já děkuji. Děkuji. A pan ministr se...